Krásný den, mám pro vás krátkou myšlenku týdne a to je to, že čím jsme všímavější, tím jsme i šťastnější. Protože když si dokážeme moment za momentem více všímat a uvědomovat to, co se právě odehrává, co přichází a odchází, tak se potom nenecháme lapit do nějakých příliš negativních spirál naší mysli, která by nás chtěla vyslat na nějaký nepříjemný výlet, anebo do různých emocí, které přicházejí, ale dokážeme si držet takový větší nadhled a zároveň taky víc ocenit to, co krásného se zrovna odehrává. To, že zrovna teď pijeme úplně úžasně vonící šálek kávy, nebo že jsme na procházce a na jednom z listů, který leží na zemi, se třpití kapky rosy. A to je něco, čeho bychom si prostě nevšimli, když budeme neustále chycený v myšlenkách a budeme nevědomě jenom plout životem. A právě proto je skvělý kultivovat dovednost všímavosti. A to můžeme dělat jenom tím, že zkrátka co nejvíce momentů během dne si uvědomíme, že jsme naživu a že jsme tady a že zrovna tohle se teď odehrává.